Zdravím všechny, tady Fallen Sorrow a vítám vás u mé ukázky čempionů. Rozhodl jsem se dělat tato videa z toho důvodu, že většina videí na YouTube je zbytečně zdlouhavá a pro začínající hráče mohou být i trochu komplikovaná. Proto bych se chtěl v budoucnosti zaměřit na krátká a stručná videa o čempionech a jejich schopnostech a rolích. Nejprve si však povíme něco o hře jako takové. League of Legends je hra pro 10 hráčů, kteří hrají ve dvou týmech po 5 hráčích. S cílem zničit nepřátelský Nexus, který je uložen v centru nepřátelské báze. Hráči se připojí do hry a vyberou si čempiona a svou roli v týmu, o které si ihned něco povíme. Standardní mapa 5v5 má 3 liney a jungly. Spodní linea neboli bot se zaplňuje střelci, jako jsou Sivir, Caitlyn a Ezreal, a jejich podporami, jako je Soraka nebo Braum. Středová linea neboli mid se plní mágy, jako je Ahri, Syndra, Seraph, po případě asasíny, jako je například Akali nebo Zed. Jungle je jediná role ve hře, která nemá svou lineu. Její hráč běhá po mapě, zabíjí příšery pro buffy a chodí na pomoc na ostatní liney. V jungli se hrají čempioni, jako je Rengar, Shaco nebo Udyr. A nakonec zde máme horní lineu neboli top, kde se hrají především odolnější postavy, jako je Garen, Darius nebo Tryndamere. To je pro dnešek vše a rád bych vám poděkoval za zhlédnutí tohoto videa a těším se na vás u další ukázky.